snědla jsi mi bombony. Ne, ne! Ale jo, snědla. Ne, nesnědla! Tak já si vezmu tvoje. A teď mi koupíš nový. Ne, nekoupím, mě už prachy došly. Tu máš. Tak dobře. Je, spadly mi peníze. Tady jsou ty bombony. 11,90. Děkuju a naschle. Přijďte zas. Konečně jsem si vydělal. Konečně jsi tady. Už jsem si myslela, že se nevrátíš. Ale vrátila jsem se a nesu ti bonbony. Tady je máš. To máš teda štěstí. Už jsem si myslela, že s ním tebe. Ale děkuju ti. Co jsem si přinesla, to taky s ním. A teď letíš pro bonbony ty. Padej.